Tak ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte i na kanále Stanley Cup Tip. Spolu se mnou je tady Daniel Dušek, zakladatel celého webu Stanley Cup Tip, je to tak správně? Ano, přesně tak. Ahoj, zdravím všechny diváky. Představ asi divákům, co je Stanley Cup Tip. Stanley Cup Tip byl primárně založen pro lidi z fóra hokejkarty.cz. Několik let se tam dělala typovačka, která byla na Stanley Cup playoff dělaná. A vždycky proběhla úspěšně, mělo to veliký zájem, ale pro mě osobně to bylo strašně moc krátký. Tak jsem si jednoho dne řekl, to bylo zrovna 2015, mám takové tušení. A uvažovat, jestli bych neudělal typovačku na celou sezónu. No a přes léto jsem se asi hodně nudil. A založil jsem vlastně web www.sc-tip.cz, který funguje dodnes. Udělal jsem typování na celou sezonu, nejenom na playoff. Mhm. A dneska vlastně tuto sezonu máme už pátý ročník. Jeden byl teda díky covidu byl vynechán, díky výluce. Ale zdárně byly všechny dokončeny, účastníci spokojení, ceny rozdány. Teď už se nám pomalu blíží playoff toho pátého ročníku a já se těším už na ten další. A já teda bych dokončil představení, tak Daniel Dušek je jeden z našich prvních přeprodávajících na webu a známe se právě z fóra. Můžete ho znát také pod přezdívkou Omerta nebo Dany. Já jsem na tohle projekt taky narazil právě na forum Hokej Karty. A jakým způsobem se tam typuje? Typuje se tam, když to vezmu hokej, který je primární záležitostí, pomalučku budeme rozšiřovat, ale o tom možná později. Tak, jak se typuje? Máme tři druhy typů. Jedny jsou týdenní, kde vyberu několik zápasů, které se konají v ten daný týden. A typujete klasicky, jako dejme tomu, jako by se sázkařské kanceláři, 1-0-2, čili výhra domácích, remíza nebo výhra hostů. Potom tam je samozřejmě tip na přesný výsledek, který můžete, za 60 minut samozřejmě jenom. No a potom máte celkové vítěze, buď to domácí nebo hosté. To jsou vlastně tři otázky ke každému tomu zápasu a potom tam ještě přidávám jednu takovou bonusovou otázku tomu danému hracímu týdnu nebo k těm šesti zápasům. Třeba kolik vstřelí evropští hráči v těchto šesti zápasech góly a takové podobné. Každá otázka je samozřejmě nějak ohodnocena. Body zapisují u sebe do Excelu i vám do vaší složky na webu, abyste viděli, co jste typovali. No a podle bodů se potom pozná vítěz, dalo by se říct, základní části. Tak to je jedna část, to jsou ty krátkodobé typy, my jim říkáme, neboli KT zkráceně. No, upřesním, že se nemusíte bát, že byste museli typovat na každý zápas NHL, ale ty vždycky vybereš. Ne, já vždycky vybírám na ten týden jenom 6 zápasů, na které se typuje. Takže vlastně z toho týdne, kde se hraje třeba, já nevím, 80 zápasů, tak já z toho vyberu jenom 6 těch podle mě zajímavých. A hlavně z toho, aby byly trošku vyrovnaný ty týmy, aby se netypovalo první proti poslednímu, který je třeba momentálně v přestavbě a je jasný, že prohraje a bude hrát s Tampou, tak asi takový typ nemá smysl. Snažím se vybírat takový týmy, který Boston, Montreal, který mají sobě nějakou rivalitu, aby tam o něco šlo v tom zápase samozřejmě. Takže jde mi hlavně vlastně o tu časovou náročnost, že člověk nemusí každý den k tomu se dát a Ne. Je to jednou za týden vlastně a vždycky typy zveřejňují, dejme tomu tak nějak kolem středy čtvrtka a máte možnost typovat až do začátku prvního zápasu v tom mém rozpisu. Vlastně z těch šesti zápasů, které jsem vybral. Což je většinou, snažím se v úterý, aby se hrál ten zápas. Super. Protože byste to měli stíhat, já to samozřejmě nestíhám, ale to je problém v mém time managementu. A v tom nejseš jediný, i já kolikrát typuju až hodinu před zápasem, před tím prvním zápasem, takže člověk si jako říká, že na to má pořád dost času a najednou pět dní uteče. Zbudí ráno a sakra další. A další týden utekl bez mého typování. No. Takže to je jedna část.
Potom máme střednědobé typy. To jsou teda se souhrn pár otázek, pěti otázek, kde jsou otázky věnované celému měsíci. Třeba dejme tomu, já nevím, v říjnu se ptám, co bude v listopadu. A teď tam vyberu 6 otázek. Já nevím, například, kolik bodů získá dohromady, já nevím, co mám, McDavid, Draisaitl, nebo kolik hitů. Kolik shoutoutů třeba bude v tom měsíci. Ano, kolik shoutoutů bude v tom měsíci. Já, to mě baví. Takový už prostě, takový dlouhodobější typy. Jsou to střednědobé typy. No a samozřejmě pak jsou i dlouhodobé typy. Ty jsou samozřejmě od začátku sezony. A dá se typovat až do konce listopadu. To znamená, máte 2 měsíce. No a to jsou otázky, které jsou vlastně mířeny tím směrem, jako kdo vyhraje Stanley Cup, kdo postoupí vůbec do playoff, potom jaký budou vítězové různých ocenění, já nevím, Masterton Trophy, prostě Boris Richard Trophy a tohleto. A samozřejmě to ohodnocení už je kvůli tomu, nebo vůči tomu je taky přizpůsobeno, že za to, pokud uhodnete, kdo vyhraje Stanley Cup už vlastně před sezónou nebo v začátku sezóny, tak samozřejmě to bodové ohodnocení, tam je tuším 1000 bodů nebo 2000 bodů, což už může velice zajímavě ovlivnit potom konečné výsledky bodování vlastně celé sezóny. Říkáš, že je to 5. ročník teďka? Teďka to je 5. ročník, je to 6. rok, ale vzhledem k tomu covidu byl jeden rok vynechán, ten minulý, ale jinak teď už se blížíme do konce, ke konci 5. ročníku. Uh-huh. A je, platí se něco? Ano, tato soutěž je placená, ale myslím si, že ta cena je nastavená na 500 korun na sezónu, na celou sezónu, která se platí před sezónou. A je nutné velice dobře zdůrazním, že si z toho nenechám vůbec nic. Všechny tyhle ty peníze jdou potom na ceny a na odměny těm nejlepším typujícím. Mm-hmm. Takže vlastně... Tam jde vidět vlastně ten bank a ty pak vybíráš nějaký boxy nebo balíčky. Doteďka to bylo tak, že jsem za tyto peníze, které se vybrali, tak jsem vždycky nakupoval... Jsem rozdělil bank samozřejmě, pro toho prvního bylo třeba, já nevím, v banku 6000 korun, pro toho druhého, který se umístil, tak třeba 3000 korun, třetí byl třeba 1200, čtvrtý třeba 400 korun. A snažil jsem se vždycky koupit nějaký box pro toho nejlepšího a za zbytek, co šlo, tak boxy a za ostatní věci jsem vždycky nakoupil balíčky. Mhm. Takže jsem to směřoval tímto směrem, protože jsem říkám primárně, bylo to soutěž určená sběratelům nebo lidem na tomto fóru o sběratelských hokejových kartách hlavně. No ale k tomu se taky dostaneme, ale postupem času jsem se rozhodl vlastně před rokem, že to pomalu začnu měnit. A jelikož nám, o čem si taky za chvíli budeme povídat, přibírou i nějaké nové sporty na typování, tak jsem se rozhodl, že tyto ceny budou si moct člověk, nebo ten, kdo vyhraje, vybrat i v penězích. Takže nejenom, což jsem se taky s tím setkal, že někteří lidé prostě k tomu nešli, protože říkali, já třeba karty sbírám, kupuju si a nechci od tebe box, protože nevím, co s těma kartama. Pro mě by se třeba hodilo prostě získat nějaký voucher, což jsem do toho taky někdy zakomponoval do těch výher u hokejkarty.cz. A tak jsem se vlastně před letošní sezónou rozhodl, že té následující už budou výhry možnost vyplaceny i penězím, což si myslím, že je velký posun v této soutěži. Mm-hmm. Já jen doplním, že teda k cenám jsme přidali mi do loňského sezona poukázku na zlaté členství u nás na webu absolutcardcollector.cz, kde výherce získává na celý rok, druhý na půl roku a třetí na 3 měsíce. Ano. A krom toho, kromě těchto pěkných cen, můžete získat i cenu fyzickou, pokud víme, existuje putovní pohár. Existuje putovní pohár, bohužel hlava mapa, jak se říká, zapomněl jsem ho doma, takže uvidíte ho potom ve videu, vám ho Matěj ukáže na nějaké fotce, který mám,
a potom také oceňuji vítěze základní části, vítěze playoff a celkového vítěze takovouto skleněnou trofejí, kterou vám tady ukážu. Je to z té poslední sezóny, která byla typovaná, je to tady vlastně Matějo vítěz základní části, kde se mu dařilo, takže a tato cena vám samozřejmě zůstane. Jo, ten putovní, ten je asi takhle veliký a dole na podstavci máte potom svoje jméno jako vítěz celého ročníku. Jsou tam 4, budu muset dodělat jako u Stanley Cupu další patro, ale rozhoduju se o tom, jelikož se bude u nás typovat na více sportů, takže každá strana si bude věnovaná jednomu sportu a ten pohár už nebude putovní. Vždycky s ním vítěze budu se snažit se s ním vyfotit, ale dostane nějakou menší pomínku. Ale to je ještě v plánování, takže to ještě uvidím. Už jsme to teda nakousli a budeš to teďka rozšiřovat o další sporty, nejenom NHL, ale ano, přesně tak. Na tu hlavní americkou čtyřku. Zase mám asi moc volného času a říkal jsem si, že bych rád zpřístupnil, že proč jenom hokej a potom v létě člověk nic nedělá. A měl jsem i taky nějaké další na to, jestli bych neudělal třeba basket nebo něco takového. Tak jsem popřemýšlel a dal jsem hlavu dohromady a již nyní na našem webu můžete začít s náma typovat na baseball, na severoamerickou MLB. Tam je trošku odlišné to typování, jelikož tam je strašné množství zápasů, které se za den hrají a potom hlavně o těch zápasech rozhodují z velké části nadhazovači, kteří ale nejsou známí dlouho dopředu, takže abych vybral tipy přímo na tento zápas, jak dopadne tento zápas, je hloupost, protože byste u mého webu byste museli sedět vlastně každý den, což jsem nechtěl. Tak jsem vymyslel vlastně 10 otázek, které budou směřovány něco jako střednědobé typy a budou vlastně vždycky na 14 dní. Jo, takže jednou za 14 dní se objeví nové typy a na těch dalších 14 dní budete typovat. Jo, které zase nějak vyhodnotím. Takže zase s ohledem na to, aby člověk u toho fakt nemusel sedět denodenně, ten baseball je náročný, ta soutěž, ten sport je úplně o něčem jiným, než třeba NHL, tak jsem si říkal, že to udělám spíš takovým poklidnějším tempem. A jelikož to je nový sport a nový druh sázení, tak jsem tento vlastně baseball udělal zcela zdarma pro všechny. Stačí se pouze u nás registrovat na naší stránce. Ta registrace je zdarma, není ničím podmíněna, nemusíte nic dalšího dělat na našich stránkách. A potom stačí pouze odsouhlasit pravidla daného sportu. To se týká ale všech sportů. No, to jsou dva a na podzim, až se rozjede znovu kolotoč NBA, znamená severoamerický basketbal, a NFL, americký fotbal, tak i tyto dva sporty bych rád na podzim spustil a na ně typování. Tam už bude, jelikož těch zápasů tam je míň a systém je prakticky skoro totožný s NHL, nebo takový množství objem, aspoň u toho NBA, ten objem NBA, těch zápasů takový podobný. Takže tam si myslím, že to bude stejný, jako se typuje NHL. A u NFL tam se vždycky hraje za jeden týden všechny zápasy o víkendu. Tak tam si myslím, tam ještě laboruju nad tím, jestli vyberu nějaké zápasy, nebo jestli se nechám odtypovat celý kolo. To uvidím ještě. Jo, ale nechte se překvapit a v létě si myslím, že se už se o tom dozvíte finální verzi, jak to bude vypadat. Že teďka nám startuje baseball, na ten já se sám hodně těším, protože je sleduju, takže doufám, že mi bude aspoň dávat ty tipy. A fakt se na to těším a těším se tady i na další sporty. Když jsme dali ty sporty, je tady u nás třeba poptávka právě po basketbalu a dalších sportech jako webu pro tohle sběratelské odvětví. A ty pro tyhle lidi aspoň něco nabízíš, protože my, než se k tomu dostaneme, tak to bude ještě chvíličku trvat, bohužel. Ale ty už jim nabízíš teďka možnost nějakých breaků, což je vlastně taková novinka teďka k tomu typování. Ano, spolu vlastně s tímto rozšířením o další sporty jsem udělal
Vážím si vlastně lidí, kteří mě podporují třeba i finančně a hlavně svojí přítomností, že vlastně se mnou typují a mám tam prostě lidi, kteří jsou u mě vlastně od začátku, za co si jim moc krát děkuji. Tak jsem se rozhodl, že pro všechny vlastně typující v tom daném sportu, to znamená pro NHL zvlášť, později pro MLB zvlášť, později pro NFL a pro NBA, tak pro ty, kteří budou typovat ten daný sport, vždycky udělám jednou za čtvrt roku, když se budou v té sezóně hrát vlastně ty jejich mistrovské zápasy, tak udělám free break, vlastně random break. Vlastně vyberu nějaký box z toho daného sportu pro účastníky, vlastně účastníkům vyberu randomem samozřejmě nějakou pozici, zamíchám týmy, zamíchám pořadí lidí a breaknu vlastně ten box a to máte tak, ode mě zdarma jako poděkování za to, že se mnou jste a že se mnou typujete. Tak jak jste mohli vidět, vlastně teďka jsme otvírali ty OPG a jako první byste to stylu toho čtvrtletního breaku jsme otvírali pro typující NHL, jsme otvírali box hokejový OPG, takže tam se můžete mrknout, jak to probíhá a v červnu potom bychom si měli otevřít. V červnu bychom si měli otevřít potom MLB baseball. Jo, to je vlastně daný se dostat co nejvíc, snaží se dostat vlastně karty k lidem, tak aby... Ano, myslím si, že u nás, myslím si, že je taková, nechci to nazvat přímo averze, ale lidi se možná bojí breakovat. Na jednu stranu těm lidem člověk rozumí, protože v dnešní době, hlavně teďka po tom covidu, vlastně šly ty ceny nejenom karet, ale boxů o několik, nejenom desítek, ale v mnoha případech o několik stovek procent nahoru. Když třeba řeknu, já nevím, úplně jednoduchou nějaký titanium, co stál 1200 ještě před nedávnem, před třemi lety a dneska se prodává ten box kolem 6-7 tisíc, jako jo, a což je úplně šílený, takže chápu do jisté míry obavy lidí, že prostě se bojí investovat do toho tolik peněz, ale jednak já svými vlastními breaky, o čem si budeme za chvilku povídat, chtěl bych přinést lidem víc vlastně breaku a víc karet. Myslím si, že se vlastně tady málo breaku, jako jsem zmínil, a tím bych to chtěl trošku změnit, trošku těm lidem dát další možnost, jak breakovat, kdy breakovat a proč breakovat. Hlavně u těch dalších sportů. A přesně tak. Kromě těch čtvrtletních breaků nás čeká také novinka, co by se mělo jmenovat balíčková bitva. Ano, přesně tak. To je můj nový projekt, který jak se vychází z toho názvu balíčková bitva. Tak co bych o tom řekl? Bude to opět všechno na randomizéru závislé, ne? Nebude žádné vybírání pozicí nebo něco takového. Ale pokud si představíte třeba klasický tenisový pavouk, jo, že tam máte vždycky po dvou máte hráče a z nich vzejde jeden vítěz, tak něco takového plánu z balíčky, kdy budeme mít třeba, já nevím, dejme tomu 12 pozic, to znamená 6 dvojic a každému přidělíme náhodný balíček. Ten na balíček nebudeme vybírat my, ale balíčky budou převážně, budu se snažit z boxu, aby to nebylo někdo nevybíral balíčky někde, já nevím, náhodný. Prostě aby bylo, dejme tomu, taková nějaká garance, nějaká toho hitu, aby opravdu se člověk měl na co těšit a ne, že tam přivezu 50 balíčků, které se koupil na bay, které jsou přehrabaný a převážený a takovéhle věci, což bych čemu se chci vyhnout. Když jsme rozbalili třeba box o 8 balíčcích a ano, přesně tak. Takže vytřídit mezi ty lidi. Ano, a je tam tak. Garantovaný ten hit. A je tam garantovaný nějaký hit nebo více hitů. A funguje to potom tím způsobem? A funguje to tím, že balíčky vyndáme vlastně, olepíme je číslama náhodně a ty čísla potom přidělíme do randomizéru, lidi dáme do randomizéru a těm lidem vybereme pozici a balíček. No a v tom pavouku už prostě budeme mít, dejme tomu, první kolonka nebo vlastně první kolo. Po dvou vždycky z toho jsou vyjde jeden vítěz, pak už tam dejme tomu budeme mít 4 vítěze. Těm znovu randomizérem přidělíme další 4 balíčky a takhle pokračovat dál. A jak bude asi všechny bude zajímat, kdo postoupí, kdo nepostoupí, tak vždycky, aspoň z začátku, to budu dělat tady s Matějem a chtěl bych vždycky minimálně ve dvou lidech. Takže my otevřeme na videokameru, samozřejmě všechno bude nahráváno. Rozbalíme každý balíček pro každého toho účastníka breaku a ty balíčky porovnáme vlastně jejich obsah.
A čím více hitů, nebo čím lepší, lepší hit, tak ten balíček postupuje dál do dalšího kola. Nebo respektive ne balíček, ale ten uživatel nebo ten člověk, který se účastní toho breaku. A skončí to vlastně v finále a ten... A skončí to vlastně v finále a ve finále už se samozřejmě budou jenom dva účastníci a tam vlastně se porovnají dva balíčky jenom a vítěz bere všecko, skoro. A ten člověk, který prohraje ve finále, si nechá ten svůj balíček z toho finále. Mm-hmm. To mě velice zajímavé, určitě to ještě upřesníme v budoucnu. A další věc, co tu máme, to je asi nejrozsáhlejší, že by si chtěl vytvořit, a já už jsem se na to ptal, že bys chtěl dostat ty karty k těm lidem, aby se více otvíralo. Takže SCT klub. SCT klub, ano, přesně tak. Dalo by se to nazvat jako, že to je po americku membership, neboli placené členství. Teď samozřejmě všichni zbystří, protože když jde o jejich peníze, tak samozřejmě začne být to, a je, už nás chce zase oholit, nebo nějaké takové věci. Ne, toto členství samozřejmě bude placené. Bude to několik druhů členství, od nějakých od 100 koruny až po 100 euro nebo 2,5 tisíce korun měsíčního členství. To členství jednak pomůže mně, dejme tomu v tom chodu ty stránky, protože je to finančně náročné, co si budem povídat, prostě já si myslím, že ty taky děláš svůj web, takže víš, jak to je finančně náročný. Za další stojí to kupu času a hlavně těch nákladů spojených s tím webem, s těma balíčkama, s těma breakama bude čím dál tím víc a víc a víc. Takže bych byl rád, kdyby, pokud se někdo rozhodne pro tohleto placené členství, tak mi nějakou částí z toho členství vlastně přispěje na chod tohoto vlastně celého projektu SCT. Nemusíte mít strach, pokud někdo investuje třeba 500 korun měsíčně, tak každé členství bude mít svoji vlastně takovou strukturu, kdy já vám ještě, dal by se říct, většinu z těch peněz vrátím v podobě buď to zaplaceného sportu, typování na sport, nebo vám budu za to posílat balíčky, a nebo v případě těch více placených nebo těch dražších členství dokonce i boxy. Mm-hmm. Takže potom dejme tomu, když já nevím, se rozhodnete pro... Vemu tady namátkou jeden, mám to tady vypsaný. Dejme tomu 500 korun měsíčně, tak od prvního zaplaceného měsíčně budete dostat odměnu každý měsíc po dobu placení členství, to je všecko samozřejmě. Jeden hokejový balíček. Mm-hmm. Jo, po dvou zaplacených měsících získáte zdarma typování na jeden sport, mm-hmm. což je v hodnotě 500 korun. Jo. Každý sport bude stejně drahej nebo stejně levnej, jak to kdo chce. Bude stát stejně, všechny sporty nebude, musím moc vybírat, prostě nebudu sledovat ani to, jestli ta sezóna trvá o měsíc díl nebo nic. Mm-hmm. To nezajímá, prostě já to beru jako sport, jako takovej. Od čtvrt roku budete dostávat už dva hokejové balíčky, po šestém zaplaceném měsíci dostáváte vlastně přístup ke všem čtyřem sportům, mm-hmm. které budou od jejich následující sezóny a všechny budete mít zdarma. Jo? Potom budu, jelikož konám i nějaké své vlastní breaky, tak těm některým členům, kteří budou mít dlouho a budou dlouho platit, budu dávat třeba i zdarma nějaké random pozice. Mm-hmm. A kdyby se někdo rozhodl opravdu pro nějaké to diamantové členství nebo tak, tak tam si budou moci lidi vybírat v mých brejcích dokonce i své vlastní týmy a takovýhle věci. Mm-hmm. Takže by za to členství vlastně chceš obdarovat ty sběratele vlastně kartama. Za to členství, ano, no. Přesně tak. Aby lidé začali vlastně, začali trošku víc breakovat, a protože jak jsem udělal trošku takové nové, dejme to takový nový slogan naší části toho jednoho webu, nejenom toho typujícího, ale toho breakujícího, prostě kdo nejbreakuje, nemůže nic hitnout. A tak to je. Tak doufám, že se bude dařit hlavně aj co se tě členství, tak hlavně i v těch balíčcích a podobně v těch brejcích, že budou padat pěkné karty. Uvidíme, ale já to prostě vidím z vlastní zkušenosti, protože já jsem toho za svůj život rozbal opravdu už hodně a můžu říct, že jsem vytáhnul až na opravdu nějakou true 1-1 kartu, nějakou opravdu brutální, když nepočítám nějaký printing platey,
tak jsem vytáhl prakticky všechno. Vytáhl jsem podpis McDavida, podpis Greckého, autopatch prostě těch top rookie, já nevím, Panarina, Ray Burka jsem si vytáhl sám do sbírky, podpis Bobbyho Ora do sbírky, prostě takže a kdybych nebrejkoval, tak to nezískám prostě. A tak to je prostě. No a tímhletím členstvím, sice placeným, tak dejme tomu, nechci, nevím, to spočítat na nějaký procenta, ale víc než polovina z těch peněz, který vlastně vy zaplatíte měsíčně, tak já minimálně polovinu, já si myslím, že to jsou jak 60-70%, vám vrátím zpět v podobě, jak říkám, zaplacených těch typování u našeho na webu a potom hlavně balíčků a boxů. Myslím, že to bude, pro mě by to určitě bylo zajímavé, co se týče těch jiných sportů. Dobře, hokej, zatím otvírám jenom hokej ve velkým. A... Jo, samozřejmě a... tam se nejedá jenom, kdo bude chtít, může samozřejmě si říct, hele, já sbírám basketbal, tak si řekne, chtěl bych balíčky a boxy basketbalový, což samozřejmě není problém, všechno je o domluvě, ale jelikož je to, zatím to bylo, tento web dělám primárně pro hokej, tak zatím mám tam převážně hokejisty, takže tímto směrem směřuji. Ale jak všude zmiňuji, je to všechno domluvě. Když se přihlásí člověk, který sbírá basket nebo baseball nebo NFL, řekneme, hele, chtěl bych balíčky a boxy, prostě tímto směrem nemám s tím vůbec žádný problém a budeme to směřovat tímhle. Protože ten hlad v těch jiných sportech jde cítit. Těch lidí je zatím málo, ale ano. Jde cítit hlad po těch kartách. Jo, to by bylo fajn, abych rád viděl. Právě budu rád i za ty čtvrtletní breaky, že si rozvolím něco jiného stejně, tak si dovezla teďka opět basketbal, tak je to zase takové oživení toho zopra našeho kanálu a celé té komunity. Mezi tím hokejem je to vždycky takhle fajn. No, hokej má tady prim, že jo? Takže prostě dalo by se říct, to je vlastně náš národní sport. Hlavní tak... důvod, že absolut jede. Jo, lidi se ptají na ty další sporty, já vidím, že tenhle tam je, ale těch uživatelů by tam zatím bylo málo, takže pár desít, až bude hokej schopný pokrýt ty další sporty, Tak budu rád, že se to tam určitě objeví. Se tomu dostaneme a já už se na to jenom taky jenom těším. Těší se na to hodně lidi a taky, kdybych mohl, tak to urychlím. Navážeme teda na to, ty jsi chtěl se s těma kartama z těch breaků, kdybyste náhodou nikdo nevěděli, tak Dani vám... Samozřejmě, tak... tak samozřejmě plno lidí, totiž taky, když se vrátím k tomu, proč lidi někteří nebrejkují, tak svých obavy a co budu dělat s těma kartama, který nezbírám a třeba někdo sbírá, jako já třeba Boston, ale taky jenom určitý hráče už v dnešní době. A co s těma kartama, co s tím mám dělat a bude se mi to doma válet. Tak jednak na jedné straně tady je řešení. Tady je řešení vedle mě sedí. Respektive do ACCčka, do Absolute Card Collector, který se vlastně o ně postará. Ať už si je tam zadáte sami. Může to být sami, nebo pošlete jak Dani v dnešní době na přeprodej, kdy vlastně ty karty nám jenom pošlete a více se pak staráte jenom o to, jestli se prodají nebo ne. A jenom kontrolujete ceny. Já sám zase můžu říct, že jsem sem přivezl, mám tady pár tisíc karet, a prodávají se karty, které jsem si v životě nemyslel, že by se dokázaly prodat. Jo? A kdybych se o to měl starat sám, tak prodám, dejme tomu, tak desetinu karet, co jsem sem přivezl. A ještě s tím máš práci. A sám zase můžu říct, že já nevím, jak dlouho jsem tady, asi rok a půl nebo tak nějak. A za tu dobu jsem prodal asi 1400 karet už. Což s mým časem, který nemám, a ten, co mám, tak věnu rodině a tomuhle projektu SCT, tak bych... Nikdy v životě bych to nedokázal jako sám za sebe uskutečnit vlastně a nabízet to, skenovat a tohle. Já jsem rád, protože ta myšlenka je tam stejná, aby lidi více breakovali, protože vlastně bylo to tak, že si člověk otevřel box a pokud jste nevytáhli nějaký mega hit, tak se vám vrátila zpátky. Když jsem začínal, tak se mi vrátila třetina, ale jsem rád, že s absolutem už se mi vrátí víc jak půlka, pokud mám špatný box. Jo. Takže pak ta finanční ztráta je o dost menší a můžete otvírat častěji a častěji. Jde o to vlastně ty karty dát lidem, kteří chtějí, a mít peníze na buď vlastní karty nebo vlastní box, aby se vlastně celý ten proces toho breakování, jak říkáš, nebo získávání nových karet urychlil a finančně zpříjemnil pro všechny. To je vlastně tak a je to vlastně i o řadových kartách. Jo? Na tým webu vlastně se prodávají mraky řadových kart. Já jsem prodal řadovky, které bych si prostě v životě říkal, to prostě nikdo už nemůže chtít. Jo? To jsou 80. 90. roky, to už mají doma všichni a ono ne prostě. A po těchto letech je velký hrát. My jsme se vrátili k tomu, já jsem se k tomu vrátil už to je více jak 10 let, takže mě to přijde jiný. Ale jsou lidi, co se k tomu vrátili teďka a vzpomínají na ty karty, co sbírali, když byli malí.
a je u nás hodně sběratelů celých setů, takže tyhle starší karty, my jsme dost pečliví na ten stav, takže jich máme málo, protože starší karty ve 100% stavu se schání hůř, ale ty sběratelé tam jsou. Já bych teda jenom ještě upřesnil, že neprodáváme jenom řadové karty a je u nás velký hlad i o high-endy a lepší karty, takže takže není to jenom o řadovkách, ale prodá se opravdu cokoliv. Což sám můžu potvrdit, protože jsem prodal zde i ruky podpis Austana Matthewse, takže i takovéhle karty se tady u nás prodávají. Takže ty karty tam u nás nejsou, protože jsou hnedka pryč a já se snažím sehnat lepší karty a na přeprodej, aby jsme měli vlastně všechno, aby si tam každý našel to svoje. A s pětním řadovým kartem i s tím starým. Já jsem prodal karty, co mi prostě ležely doma ve skříni a myslel jsem si, že to nikdy o to nebude mít nikdo zájem. Jo, přesně a tak. Ta práce by s tím byla schánět toho potenciální zájemce by byla velká. A samozřejmě taky ten okruh, prostě, kde se člověk brže, tak co já nevím, nabízí to na eBay, je prakticky skoro nesmysl v dnešní době, době těch jejich poplatků a takových věcí. Potom na nějaké skupině na Facebooku, těch skupin tam je takové množství, že postovat to, cross-postovat to v každém, tak jenom to sledovat a říct, hele, ten přišel dřív, tenhle ten ne, jestli myslím, že tady... Je to vlastně úspora času, ale absolutně, teď se vydáme SC typu. A já bych jenom doplnil, že teda na webu to není jenom o typování, ale Daný, když má čas, tak píše i články a určitě doporučím zajímavé články. Navíc tam dává i poštu, která mu přijde, a breaky. Takže tam najdete i tyhle rubriky, takže se tam opravdu jako můžete bavit tím sběratelstvím. Je tam blog, s kterým se snažím. Teď jsem tam hodně dlouho nepřispíval, nějaký 3 měsíce. Kromě asi 2 breaků basketáckých, co jsme tady otevřeli před měsícem. A jinak ne, protože říkám toho, teď jsem opravdu věnoval všechen čas vlastně do spuštění toho baseballu a to mi zabralo blidny, když jsem prostě na tom dělal 20 hodin denně. Jako jo, takže a těch dnů nebylo málo. A pořád nám je co vylepšovat, pořád sám jsem takový trochu perfekcionista, takže furt se snažím něco vylepšovat a ještě, aby to bylo lepší, ještě, aby to bylo zajímavější a ještě jsem takový trošku ujetej na statistiky různě a takovýhle, takže to bych se snažil trochu do toho přinést taky, což i na našem webu můžete taky samozřejmě taky tam možná uvidíte, jo, to, že to není jenom o těch typech, ale jsou tam komplet přehled týmu, prostě přehled nějakých základních střelců, jejich statistiky od korzy, prostě pod přesilovkový, potom nahrávači a nejlepší brankáři, jejich statistiky, tohle všechno u nás na webu najdete. Samozřejmě, když jsem ještě u těch zápasů, tak u nás je samozřejmě kompletní celý program na celou sezónu u nás na webu, na SCTčku. A může tam si na ten, než se odehraje nějaký den, tak se snažím co nejdřív tam zadat odkaz na nějaké statistiky z toho zápasu a samozřejmě i na video z webu NHL.com. Takže u nás na webu vlastně najdete kompletní servis, co se týče vlastně toho daného sportu a tohle to přenesu do všech dalších sportů, kde si vlastně můžete ty na tom jednom našem webu podívat vlastně na... Samozřejmě někdo řekne, jo, je to na NHL.com, tam můžu jít, můžete, ale když už budete typovat u nás, tak proč byste se nepovodili u nás, protože to video kliknete a otevře se vám a máte ho tam. Takže i takovéhle služby vlastně těm lidem, nejenom těm, kteří s náma typují, ale vlastně je to pro všechny. Máš tam vlastně nabízím. Kategorii SCT dává, což je ten blog, a měl jsem i článek, že SCT bere, takže... SCT bere, to byla taková... Dá něco jako na ten způsob, jak někteří si pamatují ještě Lukáš Vaculík, Sakvantofy, Dávej ber, jejich písničku Kamarád do deště, myslím, že to bylo, ne? Tak tuším. SCT dává, to znamená, já někomu dávám něco, to znamená jako SCTčko, že vám dávám nějaké informace, takže snažím se dělat nějaký průřez nějakým časovým obdobím toho NHL. Zatím NHL, co se tam třeba za poslední měsíc, za poslední týden, za poslední 14 dní, záleží, kolik se toho nakupí, aby to mělo nějaký smysl. Samozřejmě nepostuju tam každý den, jo, včera udělám McDavid, prostě 6 bodů, jo, tak se... To prostě, by bylo fajn, kdyby to bylo každý den. Bylo by to hezký, ale potom už bych vlastně... Myslím těch 6 bodů. Jo, konečně 6 bodů, že mi dá zase někdy, jo. Ale vedete si slušně letos docela. Jo, překonali jste se o takovou tu černou, takovou tu, takovou tu špatnou dobu jste překonali, teď už to vám to asi trošku šlape.
Jo, takže vyberu nějaké, co za poslední 14 se udělalo, udělám z toho nějaký průřez takových těch nejlepších momentků, co se udělalo v lize, jaký se překonali rekordy, jestli třeba někdo překonal nějaký rekord v počtu zápasů, jestli týmy překonal nějaký rekord v počtu střelných gólů a takovýhle různý zajímavosti ze světa toho NHL. To je vlastně to SCT dává, že to dávám vám. No a potom jsem udělal takovou rubriku, kde jsem zatím sám teda, je SCT bere a tam bych chtěl něco vzít od vás. A to znamená, nabízím lidem, kteří mají schopnosti vyjadřovat si trošku aspoň znají nějaký základy toho psaní, abych nemusel udělat ještě korekci za ně. Samozřejmě já se nevyhnu nějakým pravopisným chybám, ale to se člověku stane, že jo. Takže nabízím vlastně lidem, kteří by chtěli, můžou psát vlastně do našeho blogu, chtěl bych to směřovat ke sběratelství, sportu, hlavně té velké čtyřky, to znamená hokej, baseball, americký fotbal a basket. Takže kdybyste měli zájem psát o sběratelství, bude rád určitě nejenom Dani, ale budu rád jenom já, protože jsme se tady bavili, že vlastně Daniho články z webu, který se budou týkat sběratelství, začneme určitě hokejem, bych rád právě postoval i na náš web. Já bych byl velice rád, když by tam bylo více pohledů, nejenom můj, ale na který já odsouhlasím, ale i Daniho pohled na určitá témata. Samozřejmě myslím, naše názory se můžou lišit a to je právě si myslím na tom zajímavé, že by tam těch článků a těch pohledů bylo více, takže klidně se ozvěte. Dani mu bude určitě rád. A zakončíme to teda a bude YouTube kanál i pro SCTčko? Je samozřejmě, už je spuštěn, včera večer ještě do noci jsem dělal, abych ho aspoň založil, takže můžete se přihlásit k odběru na Stanley Cup Tip, kde budou samozřejmě tohleto video tam bude a potom tam budou naše breaky, co budou moje možná vlastní breaky. Dále je založena jenom pro tyhle ty breaky, bude jenom skupina SCT Breaks na Facebooku. A na Facebooku jsme samozřejmě i jako normální klasická skupina Stanley Cup Tip. Jo. Odkazy najdete určitě. Odkazy najdete na YouTube, na webu, říkám ještě jednou, můžu, je to www.sc-tip.cz a tam najdete všechny možné informace. Tak ještě jsme chtěli nakousnout to, že chystáš toho více, ale o tom nějaké rozhovory se sběrateli a podobně. Myslím si, já mám v hlavě mám plno nápadů, samozřejmě všechny nejdou uskutečnit hned, samozřejmě chce to nějaký vývoj a hlavně chce to na to čas a pak i nějaké finance, protože nic není dneska zadarmo, co si budeme povídat, ale plánu je hodně, jak si to nakousnu, chtěl bych udělat nějaké rozhovory a. Bude toho víc, nechám to, nebudeme si něco. Nějaký rozhovor dáme ještě s Daným proběru, jak bychom to koncipovali, protože já bych chtěl se nějak někde pohnout třeba s podcastem, třeba to spojíme, uvidíme, nějak spolupráce určitě bude. A tím, že jsme ještě i na Absolut Card Collector na našem kanálu, tak si dáme soutěž. Já vlastně tu tvoji soutěž zahrnu stejně, takže kdo odpoví vlastně na tvůj dotaz, tak se zúčastní i naší soutěže, která trvá vždycky měsíc. A za každou odpověď pod videem získáváte kdyby jeden ticket o losování o box. A tento měsíc vybíráme na našem kanálu vítěze boxu OPG Hobby 2021-2022, takže Hobby Box pro vítěze pouze za komentování a odběr na našem kanálu. A otázku vám dneska dá tady Dani. Já bych to asi neudělal jako otázku, ale připravujeme nějaký už ten první rozhovor, co jsme domluvili. Tématem těch rozhovorů budou vlastně i takový dotazy těch vlastně sledujících. Jo? Takže nejenom my třeba s Matějem se budeme toho dotyčného ptát na něco, ale dali bychom prostor vlastně i těm lidem, vlastně, kteří sledují. Takže co by vás zajímalo, na co byste se ho chtěli zeptat? Nemyslím tím, jakou máš velikost bod, jo, takovýhle, ale něco k tématu bych rád vybral. Takže ptejte se, co byste chtěli mít otázky našeho prvního hosta, kterého jméno ještě nezveřejníme, teda připravuje se to, ale jaké otázky, co byste se chtěli vlastně od něj dozvědět. Takže to zhrneme na takovou obecnou sběratelskou otázku. Dejme tomu, kolik dáváš měsíčně do karet. Nemůžu se o tom za karet. Není to na konkrétního sběratele, berte to obecně. To jako všeobecně. A ze všech těchto lidí, kteří se vlastně pod tímto videem vlastně vyjádří nějak smysluplně alespoň, vyberu potom jednoho samozřejmě nějakým randomizérem. Vybereme spolu s Matějem v dalším videu
jednoho, kterého odměním vlastně jednou sezónou příští sezóny typování u nás na SCTčku na NHLko. Takže což je v hodnotě 500 korun. Super. My máme tedy pouze jinou podmínku, že musíte být odběratelem našeho kanálu na YouTube, což by bylo fajn určitě i u Daniela. Určitě i u mě, tak bych byl rád, protože odběratelů není nikdy málo. A vás to nic nestojí, je to jenom kliknutí na tlačítko. A samozřejmě těch videů bude přibírat, zatím tam není žádný, tohle to vlastně bude první to úvodní video na tento vlastně kanál Stanley Cup Tip. A za každý odběr samozřejmě budeme rádi, a abyste nepřišli vůbec o nic. Super. Tak já ti moc děkuji za návštěvu a doufám, že se s já děkuji za pozvání, děkuji za občerstvení a děkuji za uskutečnění breaku, za natočení tohoto videa a doufám, že se brzy zase... V červnu se uvidíme, v červnu. Doufám u toho baseballu. V červnu se uvidíme u baseballu. Na to se moc těším. U prvního breaku, který bude... Balíčko, chystá se na červen, takže již brzy na webu SCTip, SCT se dozvíte. Všechny tyhle ty novinky budou zveřejněny během, myslím si, že dalších 24 hodin. Super. Tak mějte se fajn, já se na vás budu těšit u dalších našich videí. Nezapomeňte dát ten odběr. Ahoj. Ahoj. We'll be right back.